Vítám vás u další videa dneska. Tady máme další video z Brawl Stars a dneska tady nejsem sám, protože jsem si všiml, že se vám videa s hostama líbí. A tak jsem si vybral jedno skvělého člověka z naší úžasné Brawl Stars komunity a tím je Jakub Destro. Kubičku, ahoj. Hej, čau to lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u videa. Čau, čau. Dneska jsme si naplánovali něco podobného, jako jsme hráli a dělali ve videu s Petráčkem, který máte tady nahoře na kartě, mimochodem. Takže tam určitě běžte kopněte tam like. A dneska to teda budou nějaký duo showdowny a potom se pokusíme si zahrát pár her i proti sobě a zjistíme, kdo z nás dvou je lepší hráč Brawl Stars. Až takhle, jo? Okay, až takhle. Okay, okay. A dáme si vyloženě stejný brawlery. Aby to bylo fakt jenom o skillu prostě ty hry. Kubův kanál máte v popisku videa, pokud ho to neznáte. Pokud se vám dnešní video bude líbit a pokud prostě máte rádi mě jako osobu, tak rozhodně nezapomeňte přihlásit odběr. Je to velice jednoduchý, stačí vám k tomu jedno kliknutí. A pokud se vám dnešní video bude fakt líbit, tak rozhodně kopněte like, protože kdyby se jich tu sešlo třeba 38 tisíc, tak by to bylo fakt skvělý. Wow, okay. Ne, stačí 15 tisíc, já jsem skromný kluk. Opravdu jsem skromný. Máme tady teda hvězdný duo, máme tady Ogiho jako Bibinu a máme tady Jakuba jako Kolta. Můžeme zabrat střed, to možná bude dobrý. Hel, no tak ten je náš, ale s tímhle tom kombu je určitě náš prostě. Bacha Bibi tam. Vidím. Teď mě nás odrazila. Tak já jsem dostal fakt úplně, počkej, ne, má to seber. Seber ty čestky. Tady není nikdo, kdo tě může ohrozit momentálně. Pěkně si odpálil. Drej. Já jsem dostal hrozně, mě úplně vyklepali. No tak ty seš dead. Ty kráso, přidat životu. To byla rychlá hra, dáme ještě jednou, šup. Tady je Shelly, kámo, pozor. Nevadí. Je na hitu takhle jenom, zprava je Shelly někde. Jo, myslíš tady ta? Jo. Jo, máme, okay. Máme dole, ještě někdo. Leon. Kámo, mě se, znáš takový to, když se ti s Bibinou lagne ta jiný úder a vlastně se nezapočte, že si jenom svikne do prázdna? Jo. Tak to se mi teďka stalo. A ani jako nevím, jestli je dobře, že tam stojíš, ale máš tam týpečka. A je mu to úplně jedno, že tam seš. Já ho vezmu a půjdu je zabít. Tady lupnu to spajka. Jo. Pojď, nice, mám ho. Pozor na tyhle, nice. To byl jako one tap, no, počkej, tady se někdo schovával, já jsem ho trefil, no, ale nevím, jestli jsem ho zabil, nejspíš tady furt žije a jo, je to šestková Shelly, takže na ní úplně kašlu. Wow, nejsem tady. Rašle mě totálně, nehezký. Zdrhám, kámo. Jako nečekal jsem, že mi budeš tak tahat, ale nejspíš jsem si vzal špatnýho brulera, ničím jiným to nemůže být, ale. Tak jo, takže já je prostě baitnu na tebe, takhle to vidím. Jo, tak přesně tak to bude fungovat. Kamo, ale to moc nefunguje, když ta Shelly. No, ale zabil si. Učko dvakrát po sobě. Jo, jenže jasně, oni jsou tady furt 4 týmy, takže jestli v tuhle chvíli umřeme, tak máme minus 4 pohárky, nebo kolik se tam dávalo no, předtím. Jasný, to není hezký. A ta Shelly na 9 kvátá už má teďka jako jistou výhru v týhle. To je otřesný, ona ti pošle Učko a hnedka má další, to je strašně OP. Hele, kdyby ona dělá, že je AFK, ale přitom není. No jasný. Ona už teďka s těma 9 powerama si může dovolit to. Jasný, ona jo, čeká. Počkej, tak to teda ne, počkej, ona nebyla vůbec. Já jsem sebral toho Leona a jsme dead. Jo, protože jsme druzí, ale druhý místa je už docela v pohodě. Hele, showdany nám teda jdou i nejdou, další hru už bych radši neskoušel, protože je to dneska nějaký všelijaký. Ale navrhuju, že bychom si mohli dát tu friendly game, nemám jenom Sandy a Crowa a jinak si fakt řekni úplně o cokoliv a dáme si to spolu. Můžeme dát Franka. Franka? Jo, dobře, s ním jsem nehrál fakt hrozně dlouho, ale Starparu ti neřekne, jakou si vezmu, to už je zase jako na mě. No, ať je tam alespoň nějaký rozdíl. Boti jsou někdy dosti silní, jako musím říct. Hele, kolikrát se nám stalo, že jsme se s Petráčkem právě ani nesešli, jenom protože nás prostě zabili boti dřív, než jsme měli možnost se potkat. Taky jsem se už jako navykl na to nepodceňovat ty boty. Mám tady jako pěkný 2 čestky, hele, takhle na tebe. OK, 2 u sebe, jako jo. Jasně. To jde s Frankem hodně rychle potom. Potkal už si nějaký bota? Dobrý, jo, už mám i kill. Potkal. Už mám i kill. Potkal moje kladívko. Aha, tady máme Kubu. Ale dobrý den, pane. No tak ne. Pojď! Tak to bylo tak těsný. A jestli tady budeš zastávat na takovýma blbostma, tak za to draze zaplatíš. Ne. Kámo, já jsem se tam sekl ty kosti. On tě, počkej, ještě ten tik tě dostal, viď? On ještě ten tik tam úplně rozdíl. On tě úplně, tak to jsem se vyloženě v téhle hře spojil s botama a je to úplně nehezký. To je jako, to se obluvuju, to nebylo úplně fair, každopádně tady jsem... Jsem zalupl na jedničku už. Tady to bude rychle teďka. První raz za náma, dalšího brawlera, no tak to si děláš srandu, tak ta Shelly na mě tak štve. Hele, jako jsi zvolil Star Power na Franka? Jako jsi zdal? Takže jakou jsem měl? Star Power. S těma životama. Já taky. Tak koukám, že jsem si vybral stejně, to je hodně hustý. OK, teď vybíráš ty. Vybírám já teda. Vezme si třeba Dynamika. Tady je to asi jasný, co si člověk vezme. No samozřejmě, že chceš o 1000 damage víc do své super abilitky, tak
Kdo bys to nevzal, že? To ne, já budu skákat radši. Já jsem taky skákavý, panečku. Já mám teda nejhorší, jako fakt spawnovací místo na světě. Vyloženě jsem prostě jsem... úplně na kraji mapy. Já tu nemám vůbec nic prostě, takže jsem si musel dojít ke všem čestkám. Ale, poradil jsem si, jsem kluk šikovná. No, tady je bot a je to Dynamike taky? Vidíš Dynamike jinýho? Kámo, mě malem zabila. Jo, a mě zabil. Kámo, já jsem se teďka tak savenul. Tím skokem. Ne, že bych chtěl skok teda, to nechci říkat, ale já jsem se teďka tak savenul. Počkej, ty jsi přežil? Jo. Dynamike tu běhá, to už jsem jednou zabil, my jsme se to fakt sešli jako s Dynamikema, no, více, no. A ten, ten brok tady mě úplně málem sundal. Mě taky, ty broci jsou hrozně nebezpeční. Prostě Dynamika můžeš zabít fakt s čímkoliv, když jdeš na blízko, protože no. Na blízko to neuhraješ prostě. Hej, tak tady, uo, já mám 300 životů. Přežij to prosím, chci tě potkat, chci tě vidět ve finále, hochu. Hej, mě tady drtí ten Dynamike jiný, on tady prostě hodil to, tu velkou ultimátku, prostě pobedně, já jsem se úplně lekl. Hele, mám pocit, že jsme se spojili proti brokovi. Jo, je to je dobře. Pojď je vymlátit. Počkej. On je úplně magor, to je prostě šíleně silný bot, to nechci ani proti tomu hrát, pane bože. No. Co? Výborně, tak jo. Kámo, za 3000 a za 3000, prostě mě lupnul jak nic. Bibi ne, jo. Tam jde hodně o ten first swing, no. Jo, teďka už mám lepší místo teda. Kámo, čau. Já jsem tě viděl na startu. Jo. Běž doleva, jdu doprava, já tě nechci potkat do začátku. Na tom začátku musíme vyloženě pozabíjet ty boty, to by jinak nemělo vůbec význam tohle všechno hrát. Star Poweru. A zase mi to myslo, ta Bibina prostě, já nevím, jestli má teďka nějaký vyloženě problémy, ale fakt dnes, tomhle videu už je to třeba po druhý, po třetí. Jakub prostě Destro, L-prima. No nazdar hoš, a ne? Hej, já se tady mlátím jenom s El Primákama, no, tady si ho přeber. Což je takový easy zrovna, ale no, to pošli po mně. Tak jsi málem umřel, ale teďka. Bum. Hele, nechci jako nic říkat, kolikže máš pár jako, tím? Jako no, já myslím, že jsem tuhej. Fakt? Jsem tuhej, jsem tak tuhej. Tak já tě osvobodím. Zahnala mě do rohu. Já tě osvobodím, počkej. Nejseš tuhej. Zdrhl jsem ji, já jsem ji zdrhl. Já tě savenu. Tady ti pošlu na a už jsi. V pohodě, já s ní nemám problém. Díky. No, tohle bude docela vyrovnaný. Si na sebe můžeme dívat asi. Počkej, já tě, hele, hej, tě, stoupí si tak, abych tě sejmul tím. Já jsem se rozhodl, dámy a pánové, rozhodl jsem se, že Kubu úplně zničím, je tady v křoví a já ho teďka úplně svojí super ablitkou do drbu. Tak to bylo skvělý. Dva hity úplně. To byl jeden z nejlepších Kubů, jaký jsem kdy měl, to jsem si hodně užil. Na kom je teďka výběr, zase na mě, viď? Tak dáme Colta, no. Colt je hodně o tom ručním aimu, no. Tam jako Colt už je jako na skill celkem, to je, no. To je hodně těžký brawler, no. Stejně jako Dynamike, takže uvidíme. Já tady mám celkem problémy, po mně jde Frank prostě s bullem. Já mám úplně špatný starty. Frank ulti, ty krásu, vyhnul jsem se. Mám pocit, že jsem něco zahlíd. Počkej. Problémy s Frankem zase. Dobrý, to jsem přežil, ale teď taky docela tady mám problémky. Bádl mě to docela prohnal se svýma flaškama. Kámo, tak já teďka unikl smrti dvakrát s tím Frankem. Fakt jo, až takhle. Jo, úplně já jsem tady prošel nejvíc, úplně po minovém poli. Nejvíc těsno na ultimátu. Hele, mě je úplně líto, jak ti to prostě nevychází, že mám prostě o tolik. Úplně drtijou tady ti boti. Drtijou, jej, moravák, no jo. To je ten tvůj Olomoc. Já ti dám moravák, jo. To bylo můj jeden bullet, tohlensto. Mě zbylo, vyloženě jedna rána by mě trefila teďka, to byl bych mrtvý, že my jsme měli veliký rozdíl v pár kubek. Ale ty jsi nejvíc svinsky využil té příležitosti, kdy oni se tam do mě všichni nahrnuli. A já jsem neměl využil co dělat. Příležitosti moraváka a hned jsem ti to tam poslal. To nevím, jestli s tím budeš souhlasit, ale můžem nad poka. Poka miluju, takže úplně snadno, okay, jdem na to. Já ho taky mám hrozně rád. Já mám fakt hrozně rád. Čau, Ogi! Nazdár! Ty, ale já dostal ťavku! Já dostal jako celkem, ťavku! Jo? Ale a ty, já se počkej. Dostávám ze všech stran! No tak já jdu pryč od té Rosy, to nemá vyložené. Já taky. Hele, já počkej, taky. Ale ona nám tady oběma sebrala ty čestky. Tady běhá, jako tady je další Rosa už, to není hezký. To je těžký úplně proti těm Rosám. Já nemám ani jednu čestku, já nemám nic. Já jsem tady našel dva free gamy válece po zemi a dvě čestky. Prosím. Taky na zemi, já mám čtyři prostě, no dobře, Colt mě napadl. Pojď sem, Rozo, pojď sem. Já jsem chtěl zabít tu. Hej, ona mi zdrhá. Já přišel se 100 HPčkama, no tak to není možný. To není zase, ježiš, já to mám tak close teďka. Já se tady proháním s Rozou prostě úplně. Já taky. Co, jako vyloženě, řekni mi, co je tohle za mapu a proč je tady tolik close. Každopádně, otačil jsem to, tak jak jsem tady plakal, že nemám ani jeden power cube, se změnilo. Chcípni, Rozo, yes.
Ona umřela mimo zónu. Aha, no, tak to ti gratuluju, já jsem mrtvej, protože mě zabila Rouza. To je škoda, tak můžeme dát ještě jednu. Ještě jednu dáme, dáme rematch, no. To si mi tady jako nechalo Rozu z 11. Ano, to je ona to si zbrala ode mě, ze mě vypadly asi 4. Ne, 3 nebo 4 ze mě vypadly, no. Jak, ona ale... ještě navíc rychlejší než já. Jo, právě, to je ten problém, mě no, taky tak... dohnala. Já jsem si vyložil, říkal, to bude dobrý, ale nebylo to dobrý. Tak jo, takže střih, máme tady finálovou hru. Tak Mortise, pojď Mortise. Mortis, kámo, tak to bude úlet proti těm botům, nejvíc, jako. To je opravdu, to bude nejvíc na skill. To teda nevím, no. Máme tady teda poslední hru, číslo 2, poslední hra číslo 2. A vybral jsem Mortise, takže tahle to bude jako hodně na skill hra. Neporazil jsi mě ještě dneska, že ne? Chceš mě štvát, mám jít po tobě hned? Ne, to je dobrý, to je dobrý. Ale ty mě můžeš zabít, teďka. Ne, jako, tak dej si tady ty čisty, nechám tě tady s tím. Ne, já umřu asi, já umřu kvůli tomu, no, ej bys mě dodělal, to jako bylo těžký. Do prd. Takže, máme tady další hru, dámy a pánové, už třetí pokus na poslední hru, protože to jedna nejmenovaná osoba stále kazí a tou nejmenovanou osobou jsem já, hodně mě to mrzí. A každopádně máme tady teda Mortisy. Mortisy? Zní to jak nějaký nanuk, když řeknu, že tady máme Mortisy. Ne, asi taky mi to něco připomíná, jako čokoládu, já nevím proč. Úplně debilně to zní. Dobrý. Já to teďka držím docela a jsem Česí docela spokojený. Česí na mě spokojený. Teda nechala. Ty brďo, tak to nevím, kolik tam toho máš teda. Ty brďo, ah, lidi, to je nejlepší slovo, co Ogi říká, nazdár, hej, ty máš toho nějak moc, ne? Já si se trošku toho, no. A ne, já tě nechám, já ti pomůžu s tím bulem a třeba ti čornu jeho ty. Čekej, tak a teďka potřebuji zabít tohodle. Ne! No kámo, tak já tady zdrám před bulem. Já jdu pryč, tyjo, já jsem teďka málem umřel kvůli Pokovi, který měl prostě 2 power cube, no. Ale jako je hloupé, já neumí se healovat, takže to využiju, seberu mu cube, který mi tady sebral a dodělám ho. Výborně, to byl dobrý ústupek. Uh-huh. Já tě nechám sebrat. No teď už je ty. Ne, já tě nechávám. Ne, to už nemusíš. Ty jsi to zabil, čím? Koho? Počkej, on se musel zabít sám. On tady podle do té zóny. On podle mě použil špatně super abilitku a prostě se sám poslal do zóny, takže poslední hra říkáš, jo? Tak jako 6-8, no. No, to se ještě dá změnit. Tyjo, mně přijde, že se nějak změnila ta, ježiši, ta star power, já už to chápu. Já už vím, co je tajná star power, to je jak skákáš hrozně tu velkou dálku. Jo, jo, a já jsem to nevěděl, třeba jsem to zjistil fakt až teďka. No, ty krásno, to prostě nešlo. Já jsem měl prostě nachystanou super abilitku, to bylo hodně těžký. Každopádně, Kubo, děkuji hrozně moc, že si přejmul moje pozvání a že si zkusil hry se mnou. I přesto, že dopadly hrozně špatně pro tebe, tak doufám, že jsi dnešní video užil. Jo, byla to sranda. Boti teda trošičku proti mě, ale bylo to super. Bylo já jsem se to taky moc užil. Pokračování tohohle z toho videa, pokud chcete vidět Kubovou odvetu, tak ji najdete na jeho kanále. Pokud bude video, který spolu teďka natočíme na jeho kanále už online, tak ho najdete na kartě nebo někde dole v popisku, někam to určitě šoupnu. Takže se na ně určitě běžte kouknout, pokud na ně online, tak prostě počkejte, i když je dost možné, že to vydá dřív, že bude. I když upřímně si myslím, že to video vydá dřív než já, protože já jsem teďka hrozně špatný a prokrastinuju pořád a nemám náladu. Budeme se snažit lidi, aby to tam bylo naraz, jo, takhle to bude. Ano, pokusíme se. Takže já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za sledování dnešního videa. Pokud se vám líbilo, pokud jste si ho užili, rozhodně víte, co máte dělat, nemusím vám to připomínat. Od nás je to všechno a my vám děkujeme za zhlídnutí. Mějte se krásně a ahoj. Čau, čau. Ty brďo.